Když se řekne svatý Martin, většinu lidí napadne datum 11.11., pečená husa a především mladé svatomartinské víno, které se před tímto datem nesmí prodávat, natož ochutnávat. Šardičtí vinaři proto nechali košt svatomartinských vín na sobotu 12. listopadu, kdy letošním prvním vínům požehnal tamní farář Miroslav Sedlák. Náš Mendelovinařský spolek tu dneska požádá klasickou ochutnávku svatomartinských vín, která je spojená s obřadem žehnání vína. Kolikátý je to ročník? Je to už asi 15. ročník, protože my jsme vznikli v roku 2001, takže 15. ročník. A čím se váš spolek vůbec zaobírá? Tak náš spolek vznikl na základě obnovení tradic vinařství v obci, to znamená, že podpora všech vinařských akcí, všech vinařských tradic a samozřejmě máme ve jménu otce genetiky Mendela, takže tak samozřejmě taky odkaz na tohoto významného člověka. Která vína tady mohou lidé dneska ochutnat? Dneska je tady pelmel, to znamená 122 vzorků, od Milleru počínaje, přes všechny aromatické či nearomatické odrůdy, červené, rosé, takže myslím si, že to je reprezentativní paleta od našich šardických vinařů, veškerých jejich vín. Jsou i někteří přespolní, kteří přispěli svými víny? Ano, jsou tu, ale ty jsou v menšině, ale děkujeme za ně. Přestože výběr svatomartinských vín od místních i přespolních vinařů byl široký a lidé si mohli sami nalít a ochutnat, co dobrého se letos ve vinicích urodilo, některá vína zmizela během několika málo chvilek. Co vám tady dneska chutnalo všechno? Pálava trojka od pana Karlíka a když se otočíte a podíváte se na stůl, tak pálava už není. Jaká vína preferujete? Rulánské šedé a moravský muška. A odkud jste vůbec dneska přijeli? Z Ostravska a z Opavska. A z Opavska. A jak jste se o této akci vůbec dozvěděli? Já jsem takový nadšenec z Jižní Moravy a pořádám zájezdy za vínem. A k panu Karlíkovi, který je z Šardic, jezdí mý kolegové ze školy, takže jsem dostala tip. Takže od února jsme zarezervovaní a jsme tady dneska. A kolik je vás tady celkem? 48. Wow. Nejvíc mi chutnala pálava. Vy všichni z Ostravy pijete pálavu? No, máme radši asi sladší víno. No. A jezdíváte za vínem často? Jo, po třetí. Svátek svatého Martina to samozřejmě není jen víno. Patří k němu neodmyslitelně také husí delikatesy, které v Šardicích pochopitelně nemohly chybět. Tak samozřejmě ke svatému Martinu patří svatomartinská husa. Takže součástí je nabídka místní restaurace, která nabízí martinské, nebo svatomartinské speciality od husy přes kachnu, játýrka a tak dále, tak dále. Takže všechno, co se výborně doplňuje k vínu, že? Přesně tak, přesně tak. A protože k dobrému vínu patří také příjemná muzika, hrála návštěvníkům domácí šardická cymbálka. My jako cymbálová muzika často hráváme na akcích podobného typu a jsme si vědomí toho, že to všechno vychází vlastně z takových vrství těch tradičních vinařů. Říkáme si, až zbydou jenom ty velké firmy vinařské, až tady ti strýci, kteří to ještě drží u toho vinařství, až nebudou. Tak jsou zvědaví, kemu budeme hrát. Takže já bych si přál, aby co nejvíc drobných vinařů na Slovácku vinařilo, aby se to mladí učili a pořádali podobné akce, aby jsme měli kde hrát.